zalila sama sebe. Tak ještě jednou krásné dobré odpoledne, dámy a pánové, jsme rádi, že jsme se sešli takhle v obrovském počtu opět tady v Lanžhotě u Osvíčku alias u Bartošů. Řízky už byly? A byly dobré? Tak velký potlesk, ať je to slyšet až do kuchyně. Takže tradice se dodržela, to je moc a moc dobře, ostatně tady se nic jiného ani nečeká, než jenom to, že je všechno fajn, v pohodě, příjemné a dobré. Doufám, že i naše muzika dnes nejenom Záhorinka, určitě se máte na co těšit. V tuto chvíli ale dechová hudba Záhorinka a Záhorskou cizinu. Thank you.
rodička a to valčí, co domov znamená. Tak si ji užijte. Bye.
vás zavede do dílny Jiřího Zbožka a máme pro vás paní Vojtěcha. Let's go.
Pěkně se přivítejte a krásně, ať vám to potom taneční parketu položí.